Dobrý den, vážení a milí přátelé, princezna Hanička Srdíčková, původem z Vrbičan, krásná mladá kočička. Holčička pochází přímo tady z Vrbičan, přišla na bazárek jednoho krásného dne, byl to předposlední, ty jsi takový výkvět, ty vždycky s tím dokážeš udělat takové věci, s tím oblečkem, že to není možný. Takže jednoho dne přišla na předposlední bazárek roku 2020 a tam to všechno začalo, protože začala tam pobíhat mezi návštěvami, bazárkovými, mezi dobrovolnicemi, pranice, nikoho nebála, všude vlezla, přátelská micinka. A stalo se, že naše psí holky samozřejmě si tu zahrádku hlídají, my jsme se báli. Oni neudělají nic psí holky vevnitř budovy, ale pokud tam mají nějakého vetřelce, tak mu samozřejmě můžou ublížit. Takže jsme začali zjišťovat, či ta kočička je tady z okolí, nikdo se k ní nehlásil, tak jsme ji ubytovali, pak přišla velká pecka v podobě velké karantény a museli jsme zastavit vlastně kastrace a veškeré úkony a kroky, které byly v plánu, takže i Hančí si musela tady počkat, než vůbec byla kastrovaná a teď už má za sebou kastraci, ale protože je to lumpidlo, umí si sundat límec, umí si potrhat obleček, tak to vlastně ta karanténka se jí lehoulince protáhla, tak, že jsme museli ošetřit ráno, ona to tam zkoumala, já nevím, co všechno. Takže to hlídáme, teď už to vypadá velice dobře a myslíme si, že Hanička by mohla brzy opustit hospitalizační boxíček. A je to krásná náramná holka, to vám teda musím říct, protože ona je úžasně mazlivá a taková jakoby od prvního dne jakoby přizpůsobivá, nic ji nezastaví, nic ji nevadí, se všema je kamarádka a tak dále, uvidíme jak s kočičkami, ale protože je to mladionké zvířátko, tak si myslíme, že by to mohlo být dobrý. Hanička je úžasná, krásná holčička, hledáme jí nový domov v bytových podmínkách, buď může jít samostatně, nebo s nějakým zvířecím kamarádem a už je to všechno na spadnutí, takže přátelé, já si myslím, že dneska i paní doktorka sundá obleče a už holčička bude pomaličku moci i odejít do nějaké kočičí skupiny. Takže hlaste se o princeznu náramnou překrásnou. Děkujeme, mějte se krásně. Naschledanou, ozveme se zase.